Takže čauky lidi, já vás vítám u tady toho videa, já jsem Domakus a dneska se s vámi tady vítám v motovlogu, protože Pavel se na mě vyprdnul, nechtěl se mnou natáčet farming, neměl na to čas. No tak, mi nezbývalo nic jiného. A než si sednu na motorku a poprvé poznat krajinu po té dlouhé době, co jsme tady hráli farming. Tohle je moje motorka, je to Honda CB125F. A je to taková prostě motorka, mně se líbila designově, na výkonu mi nějak tolik nezáleželo, protože stejně 11 kW nebo 8 kW, to už asi myslím si, že je jedno. No a nebudu to dál obkecávat a asi pojedu. To snad mi ten mikrofon nevypadne z huby. Fajn, motorkář, který mě ani nepozdravil. OK. No a máme tady rovnou 70, tak si to na tu 70 rozjedem. No, jedem do města, protože mě to tady nebaví takhle jezdit na hlavní silnici. Já to vezmu tady takhle přes mostík. Ale jako, co musím dodat, má to fakt pěkný zvuk. Jako na to, že ten výfuk je malej, jako ta motorka není moc slyšet, ale ten zvuk má nádherný. Ten se mi líbí. Takže jsem byl v tunelu, to mě stálo několik kilometrů. A za tunel to stálo, abych vám ukázal ten zvuk. Tady se dává blbě přednost, protože já bych tady nejradši už jel, jenomže se vždycky bojím, že tam na mě někdo vyjede cestovkou. A to je potom hrůza. No jo, tak to je dneska prostě video, protože Pavel nemá čas, válí si šunky doma, je línej se zvednout z gauče, tak já musím prostě, jako já jsem chtěl natočit motovlog, no, protože to je jediný, co mě napadlo. Ta kamera je taková, no, není úplně nejdražší, takže kvalita nebude, to já jako na ní čekám. Spíš na té kameře čekám to, že mi trošku udělá nějaký dobrý záběry z provozu, jako snad to bude dobrý, no. Ty kráso, on to bere až po škarpě, no ty kráso. Ach jo, já čekám, že tady bude fakt jako hodně velký provoz o svátku, no. A si trošku pobrzdím, protože já tady vůbec nevím. No snad dobrý. Ty jo. Chtěl bych jet někam, kde by byl provoz, kde bych mohl jet, no. Ať ti chutná, chlapče. Tady je 30, samozřejmě jedu 30, podle předpisu. Já se bojím, že za chvíli tohleto auto mi tam vjede, jestli pojedu pomalu. Kudy bych to tak mohl vzít? Tady auta čekají, tak tady jsem se rozhodl neodbočovat. Spousta jako kluků se řídila motorkama. A pak jak dostali třeba auto, tak už je ty motorky omrzely a už nechtěli jakoby jezdit a spíš chtěli jezdit v autě. U mě to tak nenastalo. Mně ta prostě motorka chyběla, jo. Já si prostě nemůžu pomoct, a když bylo fakt hezky, jo. Tak jsem prostě vzal motorku a tady to nějak divně klouže, tady je. Cítím, jak to se mnou třásá. No, a kudy to vezmeme, no to jsi mohl stihnout, ale radši pustit, než mě mít na kapotě. Jo jo. To tady někdo ve prostřed, se mi někdo staví. Puchu, a on se mě nebojí. On čeká, že mu uhnu. Tak to bylo zajímavý. To ten pes jak na mě kouká. Čekuj ho. Kámo, tak ten si mě jak líjal. Jak byla do mě drcné, žoku. Otevře se kufr a na koputi. A tyhle ty dlažděný silnice, ty já nenávidím. To klouže. Hlavně po tom bílém, jak jsou přechody, tak ty bílí ty kloužou instantně dvakrát. To je prostě, já nevím, no. To je fajn provoz teda. Jedu poctivě 50. To já bych se chtěl podívat. Jo. Teď si mají otevřeno o svátku, WTF. I v kebabu mají otevřeno, kurňa. Ty vole, já jsem se bál, že půjde na přes přechod. Já jsem chtěl být gentleman a... Ona jde dál. Jako, když děláte autoškolu, hlavně jako na motorce, je to takový, že si fakt musíte dávat pozor, jo, na ty chodce. Že chodci tam kolikrát jenom stojí
ani nechtějí jít, ale i kdyby prostě víte, že nechce jít, tak prostě jenom zastavte a zachovejte se tak, že dokud vám ten chodec neukáže, abyste jeli, tak do té doby nejeďte, jo. Protože ten komisař je schopný vás vyrazit, jo. Jako mě už si to na motorce, to já jsem si myslel, že na mě blikají, jo. To bylo někde jinde. Protože já jsem si třeba, mně se to třeba stalo, kurňa, to jsem vzal hodně. A to jsem si hodně nadjížděl, jak bych jel s kamionem. No, takže tak, no. A já si kebab ani nemůžu koupit, protože já nevím, kam bych to dal, jedině kdybych si to propašoval do motorkářské bundy. Napadlo mě, kam bych mohl ještě tak jet. Takže na téhle křižovatce jsem podruhé. Dobrý den, křižovatko. Znovu se setkáváme, doufám, že naposledy. Mám vůbec u sebe tu kameru, jo. Tady bychom zabočili doleva. Dolieva. A to můžeme jet. Samozřejmě pustíme. Akorát se bojím, že mě někdo sejme ze zadu. Jak tady takhle zastavujem, tak já mám prostě takový nutkání se koukat do zrcátek, jestli nám náhodou na mě někdo nejede. Stačí zlomek sekundy nedávat pozor a stát se může všechno, jo? Jo, to je taky hrozný. Nenávidím ty kamiony, když jedu, odbočuju doleva a proti mě kamion. To je taky hrozný tohleto. Hopla, si tě hezky v obědu. A tamhle někdo dělá autoškolu. Ještě, že tohle mám za sebou. 40, 40, jedu 40, furt předpisově, furt jsem měl předpisově. Cítím těstoviny teďka. Nevím, jestli je to cítit z tohohle auta, ale cítím těstoviny. Pouštím všechny. To stíháme, všechno dobrý, jedem. Já nevím, jestli mám peníze. Já se to stejně koupit nemůžu, já nevím, proč melu o kebabu. Ach jo. To i dupající podpatky jsou víc slyšet než ta moje motorka. WTF. Tak u téhle křižovatky do třetíce všeho dobrého. Tentokrát opravdu už naposledy doufám. Kde jsem ještě nejel, tak třeba tudy to vezmem, tudy. To je jednosměrka. A je v skutku by proti mě nikdo neměl jet, ale tak bůh ví. Jo. A jelikož jedeme z jednosměrky, řídíme se doleva. Jo, tak tady dávat přednost, jo, tak to je trošku k smíchu, ne? Jako ty s motorkou se tady nevejdu, musím dát přednost. A červená, já nevím, proč mám vždycky jako výhle štěstí a čekám na červenou. Ach jo. Já cítím spáleninu. No. Asi je to tak. Tady máme potom ještě hezký most, výhled na D1. Ach jo. Kurňa, mě předjíždí, ty kráso. Na to, že je tady 50, tak. Takže brácho, jedeme 70, jo? Po obci si děláš prde. No to ne. Takhle jí pálit sem, za tebou už nejedu. Ach jo, tak jo. Já vám děkuju, že jste tohleto video sklídli až do konce. Budu rád, pokud zanecháte like a odběr. Za to, že jsem se nechal takhle překonat, abych natáčel tenhle motovlog. Pokud chcete víc takových motovlogů, tak to já uvidím na těch sledujících a to já uvidím, to se nebojte. Pokud mi to teda bude za to stát, tak
Tak klidně ten benzín s váma projedu. A no nic. Tak se mějte krásně. A uvidíme se příště. Tak čau.